Měl jsem vyhodnotit účinnost systému a po kompletní analýze můžu říct, že je to nejbezpečnější budova na světě. Zapal člověku dům a poznáš, na čem mu záleží. Tak tohle bude komín za 6,5 miliardy dolarů. Tohle není jen požár, ale útok. Jeho rodina uvízla v hořícím pekle. Požární systém je mimo provoz. Ten oheň se neuhasí, musíte hned pryč. Najdu vás. Já vás najdu. Mrakodrap. Premiéra v sobotu večer na Nově.